Nazdar, psychopati. Roky pozdrav. A na oknech vidíte kapky, to znamená, že venku je chcanda. A dnešní scénář typu A se musí změnit na scénář typu B, to znamená natáčení v interiérech. Ale Roky, pojď. Ono úplně až tak neprší. Ale zase na ty scénky, které měly být ve scénáři A, to úplně není vhodné. To znamená, já si vezmu lidi klasické, co tady máme, pochutiny, nebo vezmeme jednu pochutinu, rekvizity, typujte, co v této igelice, krom bajnosu, ještě cinká. Můžu prozradit, že se přesouváme. Můžu říct už k velice oblíbené a světoznámé komické dvojici, která nabírá na popularitě. Roky, pojď honem. Honem, k noze. K noze. Máte pejska? Jo, tak Roky, běž, běž. Běž, ne. A to jsou Rosničák Milda Bezsrdcový, to znamená předpovídač meteorologické stanice hotel Brakáč a jeho kolegyně Edy, která vlastně Roky onem byla ve vesmíru a je to bývalá filmová star, která hrála právě ve filmu, kde se vlastně uplatňovaly scény s koněma, ale lidi, bylo to klasicky přístupno. To znamená, nebylo to žádné lechtivé horse sex videos. Ale doufám, že herci budou na svých místech. No a jsem sám zvědav, kdo tuto challenge vyhraje. Můžete tipovat, ač nevíte, o co se jedná. Jo, kouřové efekty jsou připravený. Napovím. Mám iglice 2 půlitrosy. No a to zbytek se dozvíte za chvíli. A už nám začíná čím dál víc chcanda. Čau herci, jste na stanovišti? Jo, jdu za váma. Mám pro vás takovou vynikající speciální challenge. To budete nadšený. Zatím ještě počkej. Teda Mildo, co si jet? Jo, jsi takový zavětrovaný. Jo. Jo, ode mě. Ale. Teďka jsem říkal. Co jsem řekl? Že přijdu. Ne. Právě, že naopak. Že nepřijdu? Ale ten už nepřijde. Čau, lásko moje, nejkrásnější. Kde máte to svýho kámoše? Richard Dagíra. Jo. Ale mám pro vás připravenou takovou speciální challenge a myslím si, že to... Teď mě smrdíš, pak. Jo. Čím? Já nevím. No, já se tady uprnul a svádí to na mě. A já spíš. Hele, říkám, mám tady pro vás připravenou speciální challenge a vynikající cenu. Proto jsem se dozvěděl, vlastně včera od vás, že konzumujete mléko. Ano, to konzumujeme. Mléko. Takže dívejte, co jsem tady pro vás. Sledujte. To budete, řekl bych, nadšení. Nadšení. Tak, tohle je první cena. Jo. Počkej, to ještě, jo, ještě nevíme. První cena, nevíme pro koho. Ty máš tady dárek a sleduj to, co? Je, ty jsi žudný. Krásnou, vynikající, je. Růžovou. Máme nějaký. Tak, půl litr. Jeden půl litr.
půl litr. Druhý půl litr. A samozřejmě mléko. No výborně, fakt dobrý. Takže, kdo vypije dřívějc svůj pulicíček, tak vyhrává. Já to celý nevypiju. Já taky tady nebavím. Co? No tak musíte. Vy co pijete? Ty jsi říkal, Mildo, že ještě raz vypil 3/4 litrů na jednou. Ale co? No tak to nemusíš na ex. Víš co, to třeba můžeš vypít za 30 vteřin, nemusíš to za 10 vteřin. Kde kocourek dáš? Kocour, máte tady kocourka? No jasný. Počkej, on tady do kým. Ale on to, tak on máme. Tak, co tady s tím? To dáme asi maturama. No, takže, kdo z vás rychleji vypije, tak dostává vajnus. No, jdete ale do toho? Ne, nejdu, protože já jsem teďka tady vypila taky půl litru mlíka. Na, ale na pice může. Ne, tak jako kdo? Ježiš, to je těžký. No. Hele, bez duchu je vajnos. Bez duchu je vajnos. Takže já toho startuju? No, ne, to nemůžu vypít. Raz, dva, tři, jebej. Tak jenom do půlky, jo? Tak, ale zase úplně nespěcháme. Mám ještě asi 20 minut čas před prací. Ty jdeš zase na noční? No, zase. Tyjo, Milda jede. Tyjo, je to možné? Je to možný? No. Zase mě teda polotučný, protože nevím, jestli jste vlastně, nebo jsi v objemu, anebo v rýsovačce. Takže jsem vzal polotučný. Jak je? Já jsem teda nechal jako leholince chladit, aby zase šlo líp do krku, aby nebylo úplně přechlazený. Pojď venku, víte, počasí. To je hrozný. Mildo, pojď, ty vole. No. Je to možný? Podívej se na toho Mildu. No to je neuvěřitelný. Tak, poslední tam máš lok. Ty se zdáváš? Jo, já to fakt. Počkej, ale to bude jenom Mildy to. Vajnos. Jo. Celý bude vajnos Mildy a on ti nedá. Já ti můžu říct, že co tam máte za chlebičky? Jsem teď musel dělat stoviny, tak jsem musel dělat tu veku. Tak poslední lok, lokač. Já mám půl žaludskou hvíru. Každý den litr mlíčka bude ti stát jako svíčka. Říká se tomu tak? Ano, ale až od rána. No jo, a teď to vypiješ a ráno ti bude stát jako svíčka. No. Já bych tomu fakt nevěřil, že to normálně Milda vypije. Kvůli mým to viděl. Jo, já myslel, že kecáte, on pak asi to mlíko pije, ne? Pije, no. Opravdu. Se podívej, tam to dávám ložce. Vidíš to, že tady opravdu. Edíku, pojď ještě trošičku, přece nenecháš takhle vyhrát úplně v takovém brutálním stylu. Počkej, no já nepůjdu už do toho. To bude pro kočičku? Jo, bude. Tak a poslední mi dal lokáč normálně a kdybych měl čepici, tak ji normálně před tebou smeknu. Alešku, kdybys přišel před no dvouma hodinama, tak bych to tam hnedka narvala, jsem se týka najedla, víš, takže jako, no to je moc už, ne? Podívej na to! Hodíš to, tak to to normálně pyžánu! Kámo, prosím tě, předávám ti, jo, tam ještě máš trošičku. Až to docvakneš, já se dám do igelitky. Počkej, já si ty půl litr potřebuji vzít, ale máš, předej si to někam, to mlíčko, do něčeho. Jo, já to tam mám u kočičce, víš. Tak to tam už tak teda přelej, jestli to kočičce. No, to je vaše mourinka. Ty jsi normálně, máš to tady. Absolutní vítěz, předávám. Normálně jsi mě překvapil, ale fakt jsi mě překvapil. Já jsem jezdil jako říct poulandě. No, tak to ještě jsme docvakni, ne? Počkej, já si musím tady to celé. Tak, co tady novýho? Nikdo tady nebyl za váma, nějaká návštěva? Dračka, spol, nikdo? Ne. Svatoš, Roman, nikdo nic, za váma nechodí. Akorát, Alešku, nemám tu kdy umýt. Nic, když já to vezmu domů. Tyjo. To bohužel, člověče, protože já jsem takhle jenom v rychlosti měl doma mlíko a vajnos, tak mi to napadlo, jak jsi včera říkal. Už zase nejsou Redka. Že mu jste dali? Tak on ještě od vás, od herců žebrá Redka. Ne, on je žebral, tak víš co. Já jsem pak v noci potkal ještě u Kaufandu s Baťohem. Já nevím, kolik bylo hodin, tam se právě pohyboval, protože jsem měl dělat klasickou noční. No, on to říkal, no, že jde do Kaufandu. Dobrý, hele, já musím teda v rychlosti se nějak mezi kapkama proplíst, protože pojde tak canda venku. Právě, dobrý, hele, tak Mildo, obrovský, jsi mě překvapil, obrovská gratulace a budu ti říkat mlíčný baron.
Ale já musím do práce, jo, byla taková jenom rychlosti, jo. Jo. Hele, čau a jebejte. Nech to. Co? Nech to. Ne, vy dva jako. Alo, dobře známu. Zkusím to, kámo, jo, a kdybych náhodou to dneska nestihl, tak se mi nezlob, jo, kdyby náhodou. Budu dělat, co je v mých silách, jo? Jo, děkuji. Zaraje bingos. Ale fakt začíná dost brutálně chcát. Každopádně lidi, viděli jste to? Mildo se tam cvaknul, půjtříček jako vajínos. No a už teďko vlastně pojede klasické zelené mléko. Co si o tom lidi myslíte? Říkám, udělal jsem to také do rychlosti, jelikož jedu do práce. Každopádně, uvidíme, jestli se ještě stavím. Teoreticky, podle počasí, dostanu městečka, jelikož tam mám, a to vám neřeknu, co. Každopádně se ještě dnes chce vyjádřit Psycho, vlastně ke své situaci, nějak ke komentářům. No a uvidíme, já jsem teda ještě nečet ty další scénáře, zda bude ještě dále ve videosákách, a nebo jestli vlastně to bude jenom epizodka a už se nikdy nevrátí, anebo se třeba vrátí až za 28 let. A lidi, takže já dám stopingos, za chvilku uvidíte teda Psycha, jeho vyjádření, no a... Tak a máme tady takzvané mléčné holátko Psycha, který tedy oholil fous. Oholil fous. To je chcanka, musím mít nějaká palma, klasicky na display. No a rád by se tedy vyjádřil k nějakým, řekl bych asi podle tebe závadným komentům, jak jsem tak dobře pochopil. Je mi úplně jedno, co kdo o mě píše, takovýhle z ty věci, ale když borec píše na internet osobní věci o mamce, osobní věci o firmě a takovýhle z ty věci, tak to se nedělá. To se už mám udělen, už mám vyskrinovaných 6 komentářů od něho, od toho stejného typka, že dlužím nějakým valachům z Brna nebo něco takového, že mě přijdou rozbít hubu, že si na mě zavolal týpky. Jsem 2 týdny na tom stejném místě a furt mě píšeš, že dojedeš a nic. To stejný úplně banda debilních komentářů, že mě rozbijete a takový. Já bydlím v Brně, mám tam taky svoji felas, tak se klidně můžeme pobít. Koho tam máš? Felas. Felas. Ty mě furt nevolej. Nevím, co to je felas. No, prostě banda lidí, jakože prostě tvoji kamarádi a takový. Ale jestli teda můžu ještě malinko já zareagovat, pokud já bych se měl vyjadřovat ke komentům k mé osobě, tak tyto komenty jsou, já teda nečtu úplně, nebo občas se na to podívám, ale jsou z 99% závadné. Tak, tak. No a většinou jako to komentář, píšu jako asi... Ale ostatní, to je jakože úplně jedno, oni jako každý dělá frajer. No, to furt mě volá. Každý dělá frajer na internetu. A jasný, to bych asi takový, jako... Ale prostě takovýhle komentář, že to se fakt nepíše. A jestli budeš nadále pokračovat s těma komentářema, no, kamaráde, tak já si na ty policajty klidně zajdu. Takže... Protože to není na mě, ale je to na moji rodinu. Se myslíš, že bys šel udat přesně tak ho na policii? Hele, jinak já bych teda ještě chtěl říct, samozřejmě se teď stal, řekl bych, známá to osobnost, nebo známější, a samozřejmě lidi reagují. A reagují buď to negativně, nebo pozitivně. Ale já beru takový ty komentáře, jako že jsem feťák, že jsem debil a takový, to mi je úplně jedno. No, klasický, to jsou takový klasický. Ať si mě každý soudí, jak chce, ale ať to říká o mně a ať to neříká o mojí rodině. Já nenechám nadávat na svoji mamku. Jako to už přeháníš, kamaráde, a moc. Tak, takže vlastně tomuto člověku můžeš ho nějak Martin, třeba Martin říct. Martin Gajdošík se jmenuje. Gajdošík, ho takhle baruješ, můžeme říct. Ano. A pokud s tím nepřestane, tak to klasicky půjdeš řešit na policii. Na policii. Protože toto už je moc, to už se netýká jenom mě, to už se týká mojí rodiny a ostatních věcí. Jinak jeden takzvaně známý to udavač, youtuber, komentářů, to také tímto způsobem řešil a dokonce se dostal i do televize, jestli víš, o koho se jedná. Ty. Říkaj mu oteklé batole. Já? Oteklé batole? Tak to fakt nevím. Carlos. Carlos? Jo, Carlos Benda, jako. Natěrač, myslíš, no? Jo. Malíš. Takže malíš. I tento člověk, takže ty jdeš ve šlépějích Carlose udavače. Nebo udavače ne, udavače ne, ale... Ne. Jako, hlásiče. Jako sorry, ale to myslím, že by se nelíbilo ani tobě, kdyby ti někdo nadával na tvoji rodinu.
Ale určitě, já si myslím, že mě tam taky, nadávají, mě tam taky nadávají, ale já to jako nečtu. Já si myslím, že kdyby ti vzal někdo do huby NG, tak jako by budeš jen tak happy. Ale jestli to píšou nějaký kidi, tak jako co s tím jako mám dělat? Co s tím mám dělat? No, jasně, to bych mohl trávit na policejní stanici vlastně zbytek svého života, no, a jenom bych to hlásil. Já ty kidy chápu, ale to... Tam jde i o to, prostě... že vlastně ty to čteš ty komentáře. Ano, jo? A já hele, občas takhle jakoby, ale pak vidím, že to je píčovina, tak prostě to nečtu a nějak mě to netrápí a oni si vlastně tam jedou svoje komentářní takzvanou politiku. Jo. A zároveň bych chtěl poděkovat úplně všem, co mě psali, že mě podporujou takový. Zdravím do videa Maxe, zdravím do videa mojí ségru, mý dva bratry a prostě všechny ostatní, co mě píšou na Facebooku a říkají prostě, že to chápou, i když jsem prostě udělal blbost, za kterou se prostě přiznávám, udělal jsem to, ale nedělejte za sebe vy svatoušky. To myslíš, že blbost tady? Ano. Pardubici. Jo. Ale můžeš třeba nastínit další tvoje kroky, další situaci, jestli se ještě budeš objevovat populárních videosákách. Další moje kroky jsou takový, že v sobotu jdeme pařit, to bude asi poslední den, co tady budu, tak můžete mi dojít rozbit hubu. Ty, co mě říkali... Můžeme dát nějaké shromáždění na rozbití tvé budeme, huby? Budeme u nádraží na té diskotéce. Hobečku, takže hobečku můžete samozřejmě, budeme tam pořádat fighty. Přijedou mi kamarádi z Brna a ještě spoustu... Skupinově, já bych to mohl natočit. Ještě spoustu lidí. Dobrý views. No. Bereme Meissnera sebou a bereme asi Liborose, pokud ho najdem. No, to je asi těžký, že jo? No, tak ten je furt někde, no. Ale Meissner... když už má telefon, tak bys na něj mohl dát číslo. To tě můžu, no, ale on to teda včera to vzal a dokonce pak mě asi pětkrát volal, kde jsem. Jo, takže ale telefon měl včera, nevím, jestli má dnes. Takže, můžeš teda ještě nastínit, to znamená, že sobotu se budeš vzdalovat z těchto končin? Protože tady berou až 19. dubna. Jakože příští měsíc, až 19. nebo 14. mě říkali, že mají volné místo. Tak. Takže já pojedu zase do Brna. Abych tady nemusel platit hotel a takovýhle, tam si vyřídím všechny věci, co budu potřebovat, jakože v Brně, protože tady se to nedá vyřídit, no. Protože mám jakože z Brna, víš co, platnou občanku a takový, tak si tam musím pořešit nějaké věci a ke konci měsíce bych se vrátil a nastoupil semka do nějaké té práce tady. Takže počkej, v sobotu budeš pařit a že bys třeba udělal v neděli nebo? V neděli nebo v pondělí, to mám domluvený. Tak. Takže jste slyšeli... Jede kamoš s autem, tak nemusíme platit. Jo. Tak, co ještě teda říct na závěr, protože je možné, co je dneska? Co mám něco dneska za den? Pohodě, ne. Dneska je středa. Ty už je středa? No, už je středa. Kdy, jestli se ještě nějak potkáme, nebo jestli ještě budeš ve videosákách, můžeš třeba vyjádřit, pokud bys už tady nebyl třeba nějak na natáčení, nebo... Máš tady svůj monolog teď. No, vyjádřím. Závěrečný. Udělejte si závěr, jaký chcete, vy jste nejchytřejší v těch komentářích. No, já myslím, jako třeba to natáčení s hercema a tak dále, jestli no, tak to je jako prostě bylo zajímavý pro tebe. Mám nebo... z toho úplně strašně suprový zážitek, i když jsem to posral, jak jsem to posral, že jo? Tak to samozřejmě bylo ve scénáři, že jo? Jasně. Jo, ale hele, zase já můžu říct, že jak jste tady hrál, můžeme říct, hrál trošku toho Zmrdíka, tak to ti nevníká jistně. No. Abych tě mohl obsadit do klasického Zmrdíka. Jo, tak to je dobrý. Ty budeš populář, já budu... Tak, Populáč versus Zmrdík, hele. Takže já se s tebou loučím, uvidíme, jestli se ještě teda ve videosákách potkáme, nebo jak to bude dalos, protože já jsem... Mi zavolat, říkám, jsem tady do pondělí. Já jsem ještě nečetl ten scénář, vole, protože jsem mě daný ve scénáři. Takže to asi všechno? To je asi všechno, no. Takže... A ty, Michale Gajdošíku, dávej si fakt bacha, protože už to není prdel. Snesu všechno, ale aby někde dával... Když že Gajdošíkovi je třeba, vole, 12 let. No, a pak dostane facana, až to uvidí máma, vole, přes celou hlavu a půjde klečet na hrát. Kdyby mu přišlo trestní oznámení, tak asi maminka by z něho neměla moc radost. Ale říkáme, je to vlastně na tvém uvážení, jak to budeš řešit. Já říkám, na to bych píčovně se vychcel, ale jako je to samozřejmě na tvé. Víš co, ale to nejsou osobní informace už o mě, to jsou osobní informace o jiných. Vlastně tam třeba právě, že řekl i v těch otázkách odpovědí o té firmě a samozřejmě lidi šťouraj a hledaj. Oni třeba hledaj, že máš, tady máš 48, vole, těch píčovin na obočí a tady máš, vole, 52. A lidi to budou počítat, vole. A teď kolik máš? Počkej, teď máš jednu dírku 32 cm velikou a druhou máš 88 cm velikou. Jak je to možné? Jak je to možné? Co? Už jsi špatný, no. Ale říkám, uvidíme, jestli se ještě vrátíš do videosáku. Za mě to hrál vynikajícně, no a ať se ti daří. To by taky. Acquisition je bingo. Je bingo.